Tak dobrý večer, nebo podvečer, nebo co vlastně máme. Doufám, že nebude, že ten déšť nebude nějaký přemrštěný. V nejhorším prostě nás rozpustí, no. To už se nám stalo minulý týden. Jsme byli v nějaký rokli a tam prostě pořád pršelo, vždycky se to dalo ještě jako vydržet. A potom už bylo celkem jasný, že to skončilo. Já teda musím říct, že dneska v podstatě od rána uvažuju o tomhletom tématu, který tady jsem si já teda ani nevymyslel a ani bych spíš neměl dost síly se mu vzepřít. No vzniklo, jestli si to náhodou nepamatuješ. Psali jsme si o tom, že by to tady mohlo proběhnout zase. Ty jsi psal, já říkám, proč ne, a ty jsi psal, měl jsem o tobě sen. A sen byl výborný. Já jsem si to dneska totiž četl tu, že jsem tě pozval k sobě domů a mohlo se ke mně jenom přes balkón a v obyváku byl divočák. Do dneška nevím výklad. No já jsem se o to ani nepokoušel. Ale mám dojem, nevím, co tam, já jsem možná řekl něco ve smyslu, že celá existence je sen. Jo, ty jsi řekl, měl jsem o tobě sen. A já jsem napsal, celá existence je sen. A ty jsi pak psal o tom divočákovi. A já jsem říkal, a máme téma. A myslel jsem toho divočáka. A ty jsi napsal, no výborně, život je sen, celá existence je sen. No jasně. Ono je totiž možný, že dneska dojdeme k tomu, že celá ta existence je takový nedorozumění. Ne, celá existence je divočák. No prostě to nedorozumění. Zřejmě to je základní výchozí stav. Výchozí stav je nedorozumění a to, co se hledá, je dorozumění. Ale hledá se to často marně. Tak to jsi mi to objasnil, to já vůbec nevím. No tak já nevím, jestli jsi to objasnil, jo. Já jsem to jenom takhle jako zrekapituloval. Mně to moc objasnění nepřipadá. A ty jsi opravdu uvažoval o téma jako divočák? No mně se zdálo téma jako divočák v obyváku jako docela dobrý téma. Rozhodně v něčem jako inspirativnější než existence je sen. Protože to je divočák. No, zase jsme pozvali, že jo, na tamto téma, to je takový blbý, jako to teďka zase měnit, jo, kdybychom napsali, v obyváku pobíhá divočák, tak by třeba nikdo nepřišel. Existence sen je v podstatě takový ezoplaning, že jo, to prostě nepotřebuje. Mně totiž přišlo divný, že existence je jako neznámá věc a sen je taky neznámá věc. Takže to je jasná tautologie, že jo? Jako neznámá věc je neznámá věc. Tautologie? No, tautologie, no. To neznámé. Jakože neznámé se vysvětluje neznámým. Stejně jako teď jsem četl někde narrativ, vůbec nevím. Narrativ? Ví někdo, co je narrativ? Právěcí forma. Vidíš? Já jsem nevzdělaný člověk. Máš lepší než Google. Ano, existuje narrativní psychologie a ta vychází vlastně z příběhů. No. To jsem si taky říkal, když jsem sem dneska jel, že v podstatě ten příběh je v něčem třeba daleko zajímavější než existence. Akorát bez té existence by nebyl ten příběh. No. Asi. V každém případě jsem chtěl teda jako to uvést tak, že nikdy není jasný, co vlastně jako přichází. Proč to už vůbec není jasný, jo? Já jsem jednou byl na takovém sociologickém kongresu. Normálně by mě nenapadlo chodit na sociologický kongres, jo, ale pozval mě tam ředitel školy, ve které jsem učil. Vidíte to? To je sen. A teď se vám to zdá nebo nezdá? No. Ještě má každý svůj ten sen. A tam byla vlastně jediný příspěvek, který mě zajímal, se jmenoval
existence jako otevřené srdce. Tak jsem na to šel. Jo, a bylo, že to bude o tom mluvit docentka Malinová. To mě taky zaujalo. Docentka Malinová přišla a vypadala, to jsem se teda dozvěděl, protože jsem se na to ptal, jo, kdo je docentka Malinová. Oni říkali, ona pracuje s těma prostitutkama. To je docentka sociologie a stará se o prostitutky, aby se i o prostitutky někdo staral. Jo, to je dost jako, moc se o ně nikdo nestará. Jo, oni jsou sami takovou jako službou, je to docela slušný servis, jako už tradiční prastarej. Ale aby někdo myslel na prostitutky, to musí přijít docentka Malinová. Název úžasný, jo? Existence jako otevřené srdce. Tak jsem se tam přihlásil, šel jsem tam na ten příspěvek. Přišla paní, která vypadala jako prostitutka. Takže jsem se ptal. Byl jsem ubezpečen, že to je docentka Malinová. A začala vlastně přednášet na to téma, jak říkám, existence jako otevřené srdce tím, že se koukla jako do toho papíru. Řekla, existence jako otevřené srdce? Kde se to tu vzalo? No, asi když jsem vyplňovala ten dotazník, tak jsem, nevím, na co jsem zrovna myslela, ale budu vám vyprávět o těch svých holkách. Takže takhle asi dopadneme dneska. Jako v každém případě, když teda se pokusíme, říkám, to je téma, který jako není možný se ho ani dotknout, protože neznáme se, vysvětluje neznámým. Ale přece jenom, když jsem uvažoval o tom, jestli v nějakých pramenech se tyhle dvě věci neuvádí do nějaké souvztažnosti, a jestli přece jenom nejsou v nějakém vztahu, tak jsem teda jediný, co jsem objevil v tom smyslu jako hlubokým a zajímavým, aspoň se mě teda to tak zdá, je tibetský buddhismus, který říká přímo, že existence je sen. To přímo říká. Ale teď proč? Protože zeptejme se teda nejprve, co je sen. Jo? Existence je poměrně ještě míň známá věc než sen. Jung říká o snu, že jsou to dvířka, tajná, skrytá, v nějaké komnatě duše. To znamená, že sen nějak musí souviset s duší. Já se sny zabývám dlouho a můžu říct, že jsem si úplně jist, že skutečně duše ten sen nějak tvoří. Sen si nevymyslíte, tím je zajímavý. Jo, můžete si ho zkoušet vymyslet. Jo. Možná dřív nebo později zjistíte, že nevymyslíte nic tak, nevím jestli zajímavýho, ale tak pozoruhodnýho, jako přináší sen. Například někdo vás pozve na návštěvu, můžete k němu jít jenom přes balkon a v jeho obýváku pobíhá divočák. Jo. Zkuste to vymýšlet. To se těžko vymýšlí. Jo, to se přihodí. To prostě přichází samo. Proto asi Jung mluví o tom, že skrze sen ta duše jakoby vypráví o té existenci. Ona jakoby ji přibližuje, jakoby ji zobrazuje. První úvahy toho typu, že by mezi existencí a snem mohla existovat nějaká paralela, nezjišťujeme při těch běžných snech, ale při snech, kterým říkáme lucidní. To je vlastně to je mnohem zajímavější stav, než je běžný sen, protože v tom snu jsme sice ve snu, ale zároveň tam máme vědomí, máme tam vůli, máme tam možnost se nějak jako rozhodovat. Právě to je ten důvod, proč tibetský buddhismus říká, že existence je sen. Protože oni mají tyhle metody poměrně dost propracovaný. Jo. My se tím zabýváme aktivně pár desítek let. Možná ani ne stovek. Je to poměrně krátká doba, kdy se Evropa znovu zabývá
touhletou energií. Ale tibetský buddhismus a podobné filozofie, které jsou opřené vlastně víc o tu skutečnost, se tím zabývají velmi propracovaně a jdou mnohem dál, než jsme my zvyklí. To znamená, že je zajímá to, co by se dalo asi říct, do jaký míry, protože ten sen totiž, to je na něm zajímavý, je možný jako nějak zpracovávat, je možný se jim zabývat, je možný ho modulovat a je možný ho transformovat. Jo? To znamená, proč mám ve snu opakující se situace? Protože jsem něco nepochopil. Když to pochopím, ta situace se nemusí opakovat. To znamená, že jako kdyby včera za mnou přišel totiž po přednášce nějaký pán a říkal, jak jste to myslel s tím, že za nevědomím je nějaký subjekt? Já jsem říkal, myslel jsem to tak, že za nevědomím je nějaký subjekt. On říkal, fakt jo. Já jsem říkal, fakt. A on, to je dost šílený, ne? Já říkám, no záleží jak pro koho. Někoho to děsí, někoho jiného to uklidňuje. Mě to uklidňuje, že za nevědomím je nějaký subjekt. Protože, a to je další věc, aby jsme si to nezjednodušovali, když už se takhle do toho zamotáváme. Jung jako malý chlapec sedával na kameni a propadal do takových těch dětských meditací. Možná si to vzpomenete, jak jste to měli v dětství. Jo? Nevím, proč se dneska učí někdo meditovat. Stačilo by vzpomenout si, jak jsme to měli, když jsme byli malí. Meditace byla přirozený stav. Až pak jsme zjistili, že to ve škole vadí. Takže jsme na to zapomněli. Jo. Teď se klopotně učíme se k tomu zase vrátit. A když Jung sedával na kameni a řekněme, že snil, protože meditace je v podstatě určitý druh vědomého snění, jo, nějakého snění, který přece jen trochu člověk řídí. To je na tomto zajímavé. Když to řídí jenom vůle, velice rychle zjistíte, že se to začne točit v kruhu a přestane to být zajímavý. Když tam vůle žádná není, dělá si to ten subjekt, strčí divočáka do obyváku a neřekne jako proč, z jakého důvodu. Já jsem se o to pokusil, ty si to nepamatuješ. Já jsem napsal, že mi to přijde trochu keltský anebo praslovanský. Že divočák byl poměrně jako dobrý symbol, že jo, v těchto kulturách. Na to ty už si nereagoval, tak jsem si řekl, asi si myslíš, že to je blbost. Jinými slovy, my vlastně nevíme, co to je, nevíme, jako co si to dělá. V každém případě, jak říkám, pokud je tam jenom vědomí, začne se cyklit mechanicky, není to zajímavý. Pokud je tam jenom to nevědomí, dělá si zcela, co chce a my se dostáváme do jeho vleku a vlastně nevíme, co se děje. Jung zřejmě ve snaze udělat si v tom aspoň trochu pořádek říká, že když se dával na tom kameni, propadal do těch stavů toho vědomého snění, v jistém smyslu řízeného, a začal si klást otázku, kterou si možná taky pamatujete, když jste byli děti. Jsem chlapec, který sní o tom, že sedí na kameni? A nebo jsem kámen, který sní o tom, že na něm sedí chlapec? Tam někde to začíná být vlastně zajímavý. Jo. Tam někde si člověk říká, že by existence opravdu mohla být snem. Že jenom nevíme, komu se zdá. Proto říkáme, že se nám to snad zdá jenom. A úplně v nejhorším případě říkáme, že se nám to nezdá. To jsou ty chvíle, kdy jsme konfrontováni s něčím, co se nám nelíbí. Že jo? Ale i tak je to určitý druh reality, určitý druh existence. Pak by stálo za to rozlišit ještě dvě úrovně, které právě, abychom pochopili, jak to myslí ten tibetský buddhismus, vlastně rozlišit musíme. Existenci a život. Oni tomu říkají bytí. A mluví o základu, ze kterého život teprve vyrůstá. Jo? Mnoho kultur a mnoho filozofií se tím taky zabývá. My jsme zvláštní pohrobci myšlenkových názorů, které říkají, že primární je hmota. Když moje máma propadla do deprese a mluvila o sebevraždě, tak jsem se jí ptal, nesnažil jsem se jí léčit samozřejmě. Jenom jako syn ze zvědavosti jsem se jí ptal, co si od toho slibuješ, od té sebevraždy. Jako. No skončí to, prostě to skončí.
Já jsem říkal, opravdu myslíš, že pak už nic není? Samozřejmě. Tak jsem jí řekl, abys nebyla potom překvapená. Ale doufám, že si rozumíme. Ten materialismus evropský došel skutečně až k přesvědčení, že tady je primární hmota, že hmota je něco jako výchozího. A z té hmoty, nejlíp to definoval přece Lenin, který jehož definici miluju, vědomí je vlastností vysoce organizované hmoty, mozku. Už jako, když nás to učili ve škole, tak mi to vrtalo jako hlavou. Jo? Vědomí je vlastností vysoce organizované hmoty, mozku. Někde jsem četl, myslím, že to říká Stanislav Grof, jo? Že materialista je poměrně neskromný člověk, neboť mu nestačí jedno mystérium, ale potřebuje hned dvě. Neboť, ať už o tom uvažujeme z kterýkoliv strany, když je pro nás hmota výchozí, stejně si musíme položit otázku, kde se vzala hmota. To nevíme, to je to mystérium. A pak teda, to nám hodně pomáhá ten Lenin, rozkrýt tohle mystérium. Jak se z té hmoty vynořilo to vědomí. Grof říká, že idealista je možná trochu naivnější, ale stačí mu mystérium jenom jedno. To znamená, odkud se vzalo vědomí. Mohu vám rovnou říct, že dneska se to ode mě teda nedovíte. Jestli to někdo ví, ať promluví, anebo ať mlčí navždy. Jinak bláznice jsou plný těch, kteří to vědí samozřejmě. Jo. Akorát se ukazuje, že s tím mají dost velký problém. Protože je to vědění, se kterým se těžko žije. Jestliže teda, a takže jsem chtěl rozlišit hmotu, nebo bytí a život, který už se odehrává v tom hmotném stvoření. Mimochodem, ještě udělám jednu závorku. Já mám kamaráda, který googluje se stvořitelem, teďka píšeme spolu takovou knihu, já teda to píšu normálně, že píšu, a on, jemu to diktuje přímo stvořitel. A zaujal mě, no vlastně každá ta věta je zajímavá, jo, nechci prozrazovat všechno takhle dopředu. Ale jedna je nejzajímavější, aspoň pro mě. On tam říká, kolik si myslíš, že je ve vesmíru obydlených planet? Člověk by řekl, celkem selský rozum, když se použije, že těch planet je tady prostě ohromné množství, jo, těch sluncí, těch galaxií a těch různých hvězdných soustav. Takhle odpověděl i ten můj kamarád. Říkal, nevím, určitě jich je mnoho. A normálně stvořitel, samozřejmě stvořitel, já to tady musím dát uvozovek, jo, poněvadž člověk právě neví, kdo to jako mluví. On si kejve kyvadlem a takhle mu to lítá nad nějakou abecedou a jemu z toho vycházejí smysluplný věty. Jo. To je sen. No a stvořitel mu řekl, Země je jediná. Řekl, že je jediná. To já neříkám, že to tak je. To ani si to netroufám jako tvrdit. Ale zaujal mě argument, kterým to ten stvořitel podložil. A říká on říká, vy vlastně ještě vůbec nechápete, jak nesmírně jemně je vyladěná ta planeta. Taky se tam chlubí, říká, já jsem to dlouho ladil. Myslíte, že tady budu pobíhat po vesmíru tam a zpátky a ladit všechny planety? No, taky je to na zamyšlenou. Ale pořád ještě sbíráme materiál k tomu, co je ten sen a co je ta existence a co je to bytí. Já bych chtěl teda rozlišit celkem jednoduše, abychom se v tom trochu mohli začít vyznávat. Existence je to, co je jakoby nehmotné, neviditelné, na co si nemůžeme sáhnout. Je to zdroj. Jo? Už Platon o tom mluvil. Ty platonské ideje je něco, z čeho se existence teprve rodí, co je ten kořen, respektive co je tou existencí nebo bytím a z toho se rodí život. Ještě řeknu jeden příklad, ten mě fakt hodně zaujal. Mluvil jsem nedávno s nějakým chlapíkem, který se ptal taky na tuhle otázku a jako amplifikátor použil LSD.
To je taky zajímavý. On řekl, hele, už jsem všechno pochopil, jo. Říkám, to máš teda dobrý, jo. Jsem zatím nepochopil skoro nic. Všechno jsem pochopil, všechno. Tak řekni mi aspoň něco, mu říkám, jo, když to pochopil všechno. Aspoň kousek mi řekni. On. Hele, to je neuvěřitelný. Já jsem byl v tom centru, odkud se to tady jako, odkud se rodí ta existence právě, jo? Jako odkud se tady to jako dělá. Říkám, ty, jaký to tam bylo? On říkal, no, takový jako, tam jako nic vlastně nebylo. Jenom takový tam bylo jako vědomí a říkalo mi to, že si to vlastně děláme my, sami si to tady tvoříme. A já říkám, jak? A oni říkali, no to, o tom spíš třeba přemýšlej, jo. Ale pak mu řekli, to není problém, jo, z toho zdroje prostě jde, postupně se zahušťuje ta energie nabírá ten tvar a ten tvar se potom jako zhmotňuje a z toho vzniká to, čemu vy říkáte svět nebo život. A ono asi v LSD třeba člověk si klade jiný otázky, já nevím, jo, jestli jste si to zkoušeli. A on řekl, já bych chtěl důkaz, to se mi právě líbilo, já bych chtěl důkaz. To se vždycky hodí, takový důkaz. A oni, jo, tak se pojď s náma podívat. Teď přelítli někam nad Japonsko, nad Tokio, zaostřovali, vlítli do takhle, jako kdyby vlítli třeba sem, jako, tak tam byla restaurace. On říkal, já jsem čet jídelní lístek v té čínské restauraci. Jako. Normálně jsem mu rozuměl, jo. Čínsky prý neumím, ale věděl jsem přesně, jako, co tam je napsaný. Já jsem mu říkal, teď bys to taky věděl. No teď asi ne, ale jako už vím, už to všecko chápu. Jo. Doufám, že jsem vám to objasnil. Doufám, že je to mnohem jasnější všechno. Takže když bychom hledali opravdu něco jednoduchého, tak bychom museli říct to, co říká vlastně například ta čínský starý alchemistický spis, že když se člověk rodí, když člověk vstupuje tady do toho světa, na což jsme všichni zapomněli, v jakém stavu jsme sem přišli, tak je existence a život, nebo bytí a život, jsou v naprosté jednotě. Mnoho jiných autorů říká, že když sem přicházíme, jsme natolik celiství, že nemůžeme dělat nic jiného, než existovat. Že jsme v absolutní shodě sami se sebou. Nemůžeme být nic jiného. A je docela zajímavé to pozorovat, jo, u malých dětí, kdybychom si to zkusili představit. Evropská psychologie došla tak daleko, že malé dítě označila jako psychopata. Protože jenom psychopat je v naprosté shodě sám se sebou. Podle evropské psychologie. Pak se stává zvláštní věc, že se bytí, existence a život začínají rozcházet. U jedné autorky, která z mýho pohledu to vyjádřila velmi jednoduše, je to takhle. Jo? Ona říká, nejdřív tu jsme. Jsme naprosto sami sebou, plně sami sebou. V našem okolí to začíná vyvolávat reakce. Další fáze je, všímáme si těch reakcí. Další fáze, protestujeme proti těmto reakcím. A další fáze, přizpůsobujeme se. A tím se vlastně rozdělujeme na několik subjektů. Pořád se snažím vyvolat představu, a myslím si, že to asi vůbec nejde, tu představu, kterou přinesl, jo, a ještě řeknu jeden příklad, ten se nám stal včera. A tam jsem to ucítil, škoda, že jste tam nebyli, jo. Já vám o tom můžu jenom vyprávět. Máme to i na záznamu, kdyby někdo nevěřil. Prostě přednáška byla o současném stavu, o současné situaci, to bylo to téma, daleko uchopitelnější, jo? Jako mnohem by se řeklo, skoro až přízemní, ale možná mnohem zajímavější. A já jsem v nějakém momentě jsem řekl, pokud bychom chtěli rozumět té současné situaci a chtěli bychom vědět, odkud pramení a jaký je její kořen, pak si musíme položit otázku, komu ta situace vyhovuje. A představte si, co se stalo. V tu chvíli udeřil hrom.
Normálně prásknul blesk a udeřil hrom. Říkám, máme to na záznamu, když byste tomu nevěřili. Se všema to dost cuklo. Se všema to dost cuklo. Já bych řekl, že to je ten okamžik, kdy si musíme položit otázku, do jaký míry souvisí ten subjekt, který považujeme za já, s tím subjektem, který jakoby sní tu existenci. Neboť třeba tady tomu by Jung řekl synchronicita, že jo? Když určitý významný moment je položená podstatná otázka, nevím, jestli to je odpověď, ten blesk a ten hrom, ale je to naprosto zjevný. Přišlo to zcela současně. Mám dojem, že to je to, o čem proto o tom mluví ten tibetský buddhismus, protože pro tibetský buddhismus není tak složitá představa, že ten subjekt, který mu říkáme já, a ten subjekt, který je za tím nevědomým, že je mezi nimi nějaký vztah a ten vztah je poměrně intenzivní. Velmi silný. Jsem rád, že neprásknul blesk. Jo. To by bylo klišé. To už by bylo klišé. A možná, že máte ty zážitky a máte ty zkušenosti, ve kterých jste si mohli právě na toto sáhnout. Neboť já vám... Pardon? Co se stalo? Ježiši Mario. To je nuda. Prostě je období bouřek. Jo? Akorát vám musím říct, že včera ten blesk zazněl jenom jednou a ten hrom jenom jednou. Já jsem si pak říkal, jestli třeba přichází bouřka. Nic takového prostě. Takhle to přišlo a nic jiného se už potom nestalo. Chci říct, že člověk někdy, a zejména v těch třeba složitějších duševních stavech, je to víc markantní. Člověk si někdy jakoby hraje se svými představami. Myslí si, že jeho vědomí je čistě jenom jeho vědomí. Že si jen tak něco představuje, o něčem si právě sní. Něco mu jede v hlavě. Jen tak, to jsou jen takové jeho myšlenky. A samozřejmě je nutno poznamenat, a tím se právě zabývá ten tibetský buddhismus, že čím člověk víc rozvíjí svoji mysl, čím intenzivněji pracuje s tím stavem, s tou vibrací, do který vstupuje, tím zřetelněji cítí tu paralelu mezi tím, co se děje v něm a mezi tím, co se děje jakoby objektivně, jo? Co přichází jakoby z toho subjektu, který je tam na té druhé straně. Možná máte ty zkušenosti, mě o tom občas vyprávějí moji klienti. Jo? A je to dost zajímavý, když si někdo hraje se svými představami a najednou zjistí, že realita na to odpovídá. Někoho to překvapuje. Ale tibetský buddhismus to nepřekvapuje, neboť, tím se dostávám k té otázce i k odpovědi, existence je sen. Je to sen. Já jsem jednou mluvil s jednou paní, která žije v Kanadě a jezdí tam na kole, nějaký takový divoký treky. A ona mi říkala, taky jste někdy uvažoval o tom, že to tady je 3D simulátor? Jsem říkal, mám takový pocit asi 24 hodin denně. Jo. Ona říkala, a já mám proto důkaz. Já říkám, a jaký? Ona právě říká, no synchronicita. Právě synchronicita je jasný doklad toho, že to tvoří vědomí. Že je to vlastně tvořeno tím sněním. Jakýmsi záměrem, jakousi vůlí. A já jsem říkal, a mohla byste mi to nějak konkretizovat? A ona říkala, samozřejmě, dokud určitou věc neobjevím v sobě, tak neexistuje. To je přece známá psychologická zkušenost. Každý, kdo tohle někdy zažil, tak může říct, jak to, že to tady ještě včera nebylo. Nebylo, protože to ve mně nebylo probuzeno. Tak to tady nebylo. Náhle se to probudilo a je to všude. Takže je existence sen nebo není? Jak říkám, jediný problém je, že nevíme, co je existence a že nevíme, co je sen. Ale přitom vlastně víme, o čem mluvíme. Jo? To je
Další nápadný doklad snu. Neboť, jak říká někde Jung, že on mluví o archetypech jako o něčem, co máme vrozeno a co nám umožňuje, abychom situacím, se kterými jsme se ještě vůbec nikdy nesetkali, rovnou rozuměli. Ačkoliv jsme se s nima nikdy předtím nesetkali. Rozumíme jim. Protože něco v nás, nějaký vzorec, je přítomen a ta situace ho aktivuje. Jo? Mně vždycky připadá vlastně, a samozřejmě, že pak se ještě musíme ptát, co, to je asi taky důležitý, jaký to je vlastně sen. Když už bychom připustili, že je to sen. Mám dojem, že ten pan Rak se jmenuje, ten, co jezdí do toho CERNu, že jo? Tak mně se jako líbí, že oni už to tam změřili v těch laboratořích, že říkají, že objektivní realita neexistuje. Nejvíc se mi na tom líbí, že to měří těma přístrojema, jo? Aby to měli právě objektivní. Ale změřili objektivníma přístrojema, že objektivní realita neexistuje, neboť každý si rovnou tvoří to vibrační pole sám. Každý si ho tvoří úplně sám. A možná jste si všimli, takový ty vědomější lidi to musí přece vědět, že jsou některé dny, kdy je lépe nevycházet z domu. Pak jsou dny, kdy se vše otvírá. Potkáte jinýho člověka, ten řekne, dneska jsem neměl vycházet z domu. Strašný den, co? Říkáte, skvělej, já mám skvělý den. Zase jeden blázen. Nevidí realitu. Pak je možná ještě, když mluvíme tady o této úrovni, protože mně se docela líbí, možná nejlíp tady to pro nás definuje ten Miguel Ruiz, který taky přece, když mluví o stupních vědomí, tak říká, existuje sen oběti. Existuje sen oběti. Do snu oběti, který považují za základní a primární, respektive ten, do kterého jsme naučení vstoupit. Jo, to dítě v něm ještě není. Ale postupně tím protestem toho okolí ho přijímá. Do snu oběti patří soudce a oběť. Zrovna nedávno jsem o tom vedl hezký rozhovor s jednou klientkou, která přišla a řekla, přinesla jsem vám chleba. Moc se mi nepoved. Říkám, to je dobře, že ho nejíte, že jste ho přinesla mě. No a říká, takhle jsem to nemyslela, mně se ještě nikdy nepoved žádný chleba. A pak mluvila o tom, jak má toho soudce, který pořád za všechno kárá a který nic vlastně neakceptuje a nic nepřijímá. A ona byla na tom, řekl bych, už o to líp, že už to viděla. Jo, že už viděla toho soudce, viděla prostě, jak jí kárá, viděla, jak je takový nepříjemný a ošklivý na ní. A samozřejmě už si mohla líp uvědomovat, že tato úroveň toho snu je něco naučeného, je to něco nízkého. Ten Hawkins, jo, říká, že to je to pod těch 200, kde člověk vlastně je pod hladinou, je vlastně v nevědomí, chová se nevědomě, jako program vlastně. Jo. Ono je samozřejmě, nejlíp si to vyzkoušíte na tom, když někdo vám řekne něco ošklivého a vy si řeknete, no on má vlastně pravdu. Tak to jste v tom snu. Jo. Když vám někdo řekne něco ošklivého a vy si řeknete, to je zajímavý, jak na to ten člověk přišel, tak to už jste trošku jinde. To už můžete zkoumat vlastně, protože jste se z toho vynořili. Že? Oni pak říkají, že existuje sen bojovníka a taky je to sen. Taky je to vibrace vědomí. Jo? Akorát, že je už zajímavější. Už to není vlastně rozdělený na soudce a na oběť, ale už ten bojovník zkoumá, kde se ty programy v té hlavě vzaly. Už je nebere jako automatický. Někdy je, nevěřili byste, jak je těžký Evropanovi vysvětlit, že on není svou myslí. Jeho mysl říká, jsem hroznej. Mysl říká, seš hroznej. A on rovnou říká, jo, to je pravda, jsem hroznej. A když mu řeknete, ale to přece neříkáte vy. Jo? Já nevím, co říkáte vy, ale tohle říká vaše mysl. Ne, já jsem fakt hroznej. Skutečně? No, hroznej. A teď říkáte tomu člověku, ale počkejte, to vám sugeruje vaše mysl.
Jo? Pak se s ním chvíli bavíte o tom, co je mysl, a on pak řekne, že nepochopil vůbec nic samozřejmě, jo? Protože jeho mysl se musí bránit. Musí se bránit, aby náhodou se něco nedozvěděl, co by ho mohlo osvobodit. Jo? Takže ten bojovník už je na tom tak, to je ten moment, kdy opouštíte tady ten sen, ten bojovník je na tom tak, že vidí ten program, vidí tu mysl a zkoumá, kde se to vzalo. Co? Nějaká synchronicita? Dobře. Mně to chutná. Ne, ono to má takový svůj jako taky patafyzický jako rámec, dobrý. A možná, že by stálo za to, když takhle, pojďte se schovat. Jsou tady i deky. Já bych řekl, že vlastně, když se tím zabýváme tímhletím z tohohle úhlu pohledu, tak je nejzajímavější to, že můžeme stoupat na té vibrační škále. Od té oběti a soudce k tomu bojovníkovi, který rozklíčuje, kde se ty programy vzaly a může je pomalu rozpouštět, až k tomu, kdo spojí to svoje já s tím já, který je, nebo já. Já nevím, jestli to je já. Já jsem měl dva sny, ve kterých jsem mluvil s takovouhle nějakou energií a na závěr mu říkám, to jako, mám to chápat tak, že mluvím tady se stvořitelem? A on řekl, ne, on mluví s ním. Tím se to hodně vysvětlilo. Bylo to zvláštní. Rozum to nechce chápat, ale něco v člověku to chápe okamžitě. Jo, to je na tom to divný, jo? To je na tom to divný, že to je tak zvláštně jako odfiltrovaný, že ve chvíli, kdy chcete uvažovat o existenci jako o snu, tak se právě musíte ptát, já se na to ptám někdy svých klientů, jo, když mi vyprávějí o svých strašlivých životech, tak jim říkám, chápete ohromnou moc, kterou disponujete? No ne, teď já mám všecko v troskách. Já říkám, právě, to nedokáže každý. To není tak snadný destruovat existenci. A podívejte, jak to skvěle zvládáte. To je vaše moc. A ten člověk řekne, ale ne, teď jako tenhle ode mě odešel a tady ten mě odešel, tady ten prostě ten mě nechce ani vidět a tady ten, když mě vidí, tak dostává pupínky. Říkám, právě. To je ohromná síla, kterou disponujete. Tak se ptejte, proč ji využíváte takhle. Jo. Možná, že teda po všech těch složitých a věřím tomu, že ne zcela uchopitelných úvodech, bychom se měli ptát. Já totiž považuji klíč tohohle tématu v tom, že ten sen, neříkám, že ho mohu ovládat. To určitě ne. Ale mohu ho rozvíjet, proto říkají vlastně ty toltécký indiáni. Oni tomu říkají záměr. Záměr. No někdo si to plete s nějakým rozhodnutím anebo s nějakým vnucováním svojí vůle někomu. Záměr vlastně znamená, že jsem pochopil konečně, že ta existence je něco jako vibrační pole. A já s tímto polem mohu pracovat. A musím se ptát nejprve sám sebe, jestli vůbec, proč, a potom jako za jakým účelem. Jo? Co je tím záměrem? Měl jsem kolegu, který říkal, já už se učím si nic nepřát. Jo, to je totiž na tomto zajímavý. Jakmile začnete pěstovat záměr, tak zjistíte, že myslím, že je o tom hezký film Čarodějky z Eastwicku, jestli jste ho neviděli. Jo? Ten je hodně hezky, jako, a je to hezky ukázaný. Jo?
Lidé se nejprve velmi radují z toho, že jejich přání se plní, a pak teprve zjistí, že se plní celá. Jo, že já jsem poslal to zadání, ale poslal jsem jenom tu část, kterou si uvědomuju. Zatímco existence ji doplní o to, co jsem, na co jsem zapomínal. Že jo. Proto tenhle film je hezký. A pak je si myslím ještě hodně hezký ta Bílá paní, to je tady, to jsme si udělali my tady, že jo, v těch 60. letech, kde je nádherná scéna, kdy Bílá paní, jako, která tam pomáhá lidem, že jo, jako jsou tam úředníci, ty mají pomáhat, samozřejmě vůbec jako spíš dělají pravý opak. Od toho tady úředníci jsou. Nebo spíš úřady. Jo, jsou i osvícení úředníci, ale úřady. A tak tam jsou ty úřady, ty to, jako to všechno blokují, pak najednou z obrazu vystoupí Bílá paní, ta začne jako plnit přání těm lidem a setká se konečně s tím největším, řekněme, tulpasem, že jo, který tam je. Mám dojem, že ho hraje Kopecký, jestli si to dobře pamatuju. A ona se na ně usmívá, mluví s ním telepaticky a on říká, co jako... A ona, co jako tady děláš? A ona, já tady plním přání. Plním lidem jejich přání. Ráda ti také splním přání. A on, no tak jo, a teď se zvedne, že jo, takový kbelík, nebo jsou takový necky, že jo, plný nějakého betonu, nebo omítky, nebo čeho. A vyleje se mu to na hlavu. A ona říká, už jsi spokojen? A on něco vykřikuje, že jo? A ona, aha, ještě ne. Tak co bych ještě pro tebe mohla udělat? A pak je tam je takový obelisk, která je taková raketka, že jo, železná, která se dá do pohybu, nažhaví se, zarazí se mu do zadku. A on utíká s tou raketkou v zadku a ona se za ním usmívá a říká, teď už konečně jsi jistě spokojen. Tak takhle plní vlastně vesmír naše přání a takovýmhle způsobem nás seznamuje s tím subjektem, který je nám většinou skryt, o kterém většinou mnoho nevíme. A tímhle, tou realizací toho záměru, vlastně pomalu zjišťujeme, jakým způsobem můžeme dosahovat toho, abychom teda vůbec jako mohli být nějak spokojení, že jo? Říkám, protože zničit něco je velká práce a je to jako skvělý způsob, jak se realizovat, ale může se nám časem stát, že už nás to třeba nebaví, jo? Nebo dokonce zjistíme, že narazíme na odpor. Mám dojem, že tady se taky dají rozlišit vlastně dva stupně, které jsou zajímavé. Ten první je magie. Osobně mám pocit, když se podíváme na naší civilizaci, že to je stělesnění magie. Oni to říkají docela dobře indiáni. Jo? Říkají, ta vaše magie je neuvěřitelná. A my říkáme, jaká magie? Protože my tomu říkáme věda. Jo, my si myslíme, že to je racionální. A oni, no vy třeba můžete mluvit s člověkem na druhé straně zeměkoule, že jo? A my říkáme, ne, to je telefon, jako, to je dělá telefon. Oni, no, to je velká magie, jako, silná. Magie je způsob chování tohoto typu, toho záměru, toho typu, kdy se snažím právě prosadit svoji vůli. Většinou to dělám tam, kde si tou vůli nejsem jistý, kde vlastně ještě nevím, co ta vůle ve skutečnosti může nebo nemůže. Problém magie spočívá v tom, že je dvousečná a abych mohl magicky něco dosáhnout, tak musím ze svojí duše uvolnit určitý druh energie, obětovat. Jo? My jsme už docela dlouho jsme obětovali zdravý rozum, myslím ten selský, ten už relativně dlouho je obětován a myslím, že v poslední době se trochu začíná vracet. Jo? V některé, už jsou takový vlašťovičky, pozorovatelný zdravýho selského rozumu. A tím, že abych mohl magicky působit, musím obětovat část svojí duše, tak samozřejmě to působí na mě. Zpětně. Jo? Proto některý léčitelé vám řeknou, prokletí, to je nepříjemná věc, protože tím ubližujete svojí vlastní duši. Jo? A hodně lidí tohle používá samo proti sobě. Jo? Tuhle tu velmi nepříjemnou a myslím, že docela destruktivní magii. Existuje jiný stupeň, mnohem zajímavější, myslím, že se mu říká mystika. Jo, mystický stav, magický a mystický. Většinou je to tak, že když už je člověk jako dostatečně nasycen, a myslím, že je lepší říct přesycen, když je přesycen magickým stupněm existence, tak je připraven ho opustit. Mám dojem, že
známe hezkou větu, ne jak já chci, ale jak ty chceš, to je ten okamžik, kdy vlastně člověk už toho tolik nechce, jako ten můj kamarád taky říkal, já už se učím si nic nepřát, jo? Protože vždycky mi to přijde právě celý, podobně jako v těch příkladech, o kterých jsem vyprávěl. Takže učit se nepřát si nic je už předstupeň mystiky, kdy se člověk spíše vědomě účastní a mám dojem, že tím se mu teprve mnohem líp otvírá ten druhý subjekt, jo? Ten na té druhé straně. Líp s ním může komunikovat, je to nezaujatější, není tam tolik toho chtění, protože když něco chci, tak jsem prostě zaujatý. S tím nic neudělám. Jsem zaujatý a tudíž vlastně nemohu vnímat věci otevřeně. Teprve když se vzdám téhle zaujatosti, tak ke mně může ten druhý, ta druhá strana hovořit otevřeněji. Sděluje mi věci, které jsem fakt nevěděl, které jsem si nedovedl ani představit a postupně mě vlastně zasvěcuje do tajemství bytí. Proto mystik je asi trochu šťastnější člověk než čaroděj. Ať už dělá telefony a, nebo třeba Rolls Royce. Tam někde se tedy dostávám k tomu, když jsem to tady zmínil, k tomu umění záměru, kdy pěstuju ten záměr a vlastně zkoumám, co ta energie v tom prostoru vytváří. A musím říct, že jsem vlastně zjistil, že existuje aspoň z mýho pohledu jenom jeden jediný záměr, u kterého jsem neobjevil problém. Většina ostatních záměrů má velký problém. Ještě musím říct ten příklad, jo, který je taky hezký. My jsme měli známýho jednoho jasnovidce a tenkrát ještě za komunismu, ono se to dneska teda dělá taky, jo, se tahali takový ty sportka nebo... Jo, teď to je taky výborná aktivita. Sázíte s tím, že se tam ukládají peníze a vy doufáte, že trefíte nějakou číselnou kombinaci a když ji trefíte, tak vám dají peníze, jo? To, když byste se nad tím jenom zamysleli, tak byste se toho prostě nemohli účastnit, jo? Kdybyste jenom použili jenom trochu selského rozumu, ale je mnoho lidí, kteří se skutečně tomu věnují každý týden, prostě vycází tohle celý život. A my jsme se jednou na tohle téma bavili a zrovna byl ten tah v té televizi, co to přenášelo a ten jasnovidec říkal, jasnovidec nám vyprávěl, že jednou ovlivňoval nějaký tenisový zápas. A jsem říkal, jak jsi to dělal? A on, no hrál nějaký náš hráč, s nějakým Švédem, s Edbergem, myslím, Edberg, tenkrát si, to byly ty 70. 80. roky. Hrál s Edbergem, moc mu to nešlo, říkal ten jasnovidec, jo. Moc mu to nešlo, tomu našemu. Tak jsem si řekl, no proč bych mu neposlal nějakou energii, no. Pak jsem takhle mu to poslal, člověče, najednou mu to šlo mnohem líp. A říkal, pak jsem se trochu lek. Protože vždycky, když jsou ty gemy, že se měnějí, tak se většinou zabírá nějaká krasavice v sále, jo, jako nějaká, nebo někdo zajímavý, jo, tancuje tam, a nebo prostě celebrita, jo, jako něco takového. A on říkal, seděl tam najednou Číňan, takhle koukal do té kamery, takhle jako. A ten jasnovidec, jo, tím mě úplně nadchnul, řekl, já jsem chvíli tak se s ním jako měřil a pak jsem si řekl, tohle já nemám zapotřebí. A to nás navnadilo. Tak jsme mu řekli, hele, nemohl bys ovlivnit ten tah, když máš ty schopnosti. A on, no tak můžu zkusit se tam jako zaměřit. No. Tak říkáme, hele, tak jsme mu nadiktovali, že nějaký čísla, jaký bychom chtěli, aby tam teda byli. A on, tak a to tam, to dobře, no tak jo. Tak tam jsem zaměřil. Asi půl minuty se zaměřoval a pak omdlel. Byl bílý jako stěna, ležel tam na zemi. My jsme ho nějak oživovali. A když jako se probral, tak řekl, tam je strašná tlačenice. Tenhle chudák tam šel záměrně, jo? Většina ostatních ani nevěděli, že tam jsou prostě. Tam musí být opravdu asi velká skrumáž. No takže řekněme, že tyto záměry mají vždycky dopady, které nechceme. Jo? Kromě toho, že málo kdo vyhraje fakt ty peníze
A dělali se takový zajímavý experimenty, že se šlo za těma lidma, kteří vyhráli ty miliony, třeba za rok nebo za dva, a zjistili jste, že jejich život je mnohem horší, než byl předtím, protože peníze, jako to není snadný, jako jo, pracovat s nima. Každý si myslí, že by chtěl peníze, a pak se mu stane to neštěstí, že je má, a ono to úplně zničí. No. Protože s nima právě neumí pracovat. Jo. K tomu přece jen člověk potřebuje určitý druh vnitřní kázně. No, takže já jsem dospěl k jednomu jedinému přání, záměru, který se mi zdá být smysluplný, a proto se s vámi o něj rád podělím. Nech jsou všechny bytosti šťastné. Je zvláštní, že evidentně to není nová myšlenka. Jo. Když studujete buddhismus, tak zjistíte, že tomu bude možná tisíce let. Jo. Co na to už lidi přišli. Takže se zdá, že tímto směrem lidé uvažují velmi dlouho, zkušenosti také sbírají velmi dlouho. A mně připadá nejzvláštnější, že to často vypadá, jako kdybychom znovu vždycky začínali od začátku. Líbilo se mi, když jsme se bavili s Jardou, on byl nadšený, Jarda Dušek, že čet nějaký ty proslovy Budhovy, a říká, člověče, to je, jak kdyby mluvil k těm dnešním lidem. Já jsem říkal, no, já jeden z prvních jako filozofů, který jsem kdy studoval, byl Seneca. A taky jsem zíral, když jsem zjistil, že to nenapsal jako minulý týden. Že to poměrně je letitý. Ono to asi spíš bude tím, že ti lidé pronikají k těm hlubším úrovním právě toho snu a zachytávají ty podstatné aspekty, ty obecný. Jo, proto vlastně člověk asi tímhle tím, že pracuje s tím záměrem inteligentně nebo nějakým způsobem vědomně, tak se vlastně noří k té podstatě, tam se kotví a potom se mu asi žije opravdu líp. Jo, pak asi opravdu může existovat nějak harmoničtěji. Řekněme, ať už existence je sen, anebo ne, je to furt vrtá hlavou, kde se to vzalo. A já jsem ještě, než otevřem diskuzi, tak jsem chtěl říct, protože já jsem to chtěl spíš odevřít. Já jsem tady, jak říkám, k tomu nemám moc co lepšího sdělit, než to, co jsem už vám řekl. Ale chtěl jsem se s váma podělit ještě o jednu věc. Vy to uslyšíte po druhý. Mě to teda fascinuje. Když čtete toho Junga, tak je to strašná práce a hrozná šichta. Zrovna včera jsem potkal chlapíka, který dělá web, takový ten, myslím, že se to jmenuje Jeseník, C.G. Jung, Sněžník. Výborný chlap, úžasný. Viděl jsem ho poprvé v životě, byl jsem v Králíkách, jsme skrz Králíky, tam jsme si sedli někam na oběd a najednou kolem jde chlap a říkal, co tady děláte? Říkám, jíme tady polívku, jako. No, kde jste se tady vzali? No a říkal, že dělá právě tady ten web, a řekl, to Mysterium Conjunctionis, to jsem fakt nedal. Ten první díl ještě, jo, a ten druhý, to už jako nešlo. Takže chlap, který se o to zajímá vlastně takhle hluboce, říkal, to nějak fakt jako, to nějak nešlo. A já jsem mu říkal, no tak je to těžká jako robota, ale občas vždycky narazíte fakt na ten valoun toho zlata, jo, nebo na ten dokonale vybroušený briliant. A teďka jsem narazil na jeden. Musím vám říct, že zase je to prastará vlastně moudrost, stará arabská, ale jako by byla ušitá na dnešní dobu. Pravděpodobně, co se týče blbosti, je každá doba dnešní. Mluví se tam o tom, že když Bůh vyhnal Adama z ráje, tak přece jenom to je ten druhý subjekt, jo? Aspoň takhle se tradičně nazývá. Přece jen se ukazuje, že ten Bůh nebyl tak až jako ani rozhořený, ani nějak jako znechucený, ani se nechtěl nějak moc mstít. Takže za ním poslal archanděla Gabriela, ať si Adam vybere ze tří darů. Dary byly stud, inteligence a náboženství. Adam nezaváhal a vybral si inteligenci. Archanděl Gabriel ty ostatní dva, stud a náboženství, požádal, ať se vrátí zpátky do nebe. Ale ty se zdráhali. Neboť z božího příkazu se mají jako co nejméně vzdalovat od inteligence. To je stará arabská fištronina.
A mně se líbilo, že Jung uzavírá tady tu úvahu tím, že říká, když už jako berete někoho vážně, skutečně byste měli rozpoznávat, jestli projevuje inteligenci. Pokud ne, neberte ho vážně. Pokud se někde neobjevuje ani stopa inteligence, je úplně zbytečný brát to vážně. A mně se zdá, že jako toto je opravdová perla. Mluvil jsem o tom s jedním kolegou a on řekl, ale jak poznáš inteligenci? A já jsem mu říkal, zdá se ti tahle otázka inteligentní? To ať si každý řeší sám. Taky máte testy. Můžete se nechat i otestovat. Tak je k tomu nějaká poznámka? Já bych měla. Když to vezmu z druhé strany, mohlo by se to taky vzít tak, že pokud není současně přítomno i třeba pokora a religiozita, tak to není žádná inteligence. Když teda vezmu, že se nezdálece, tak jakmile tam není stopa nějakého vědomí sounáležitosti a pokora, tak je to přece jenom nějaká jako bezcitná, kuřistivá nevědomost a ne inteligence. Já si myslím, že je velmi dobře, že jste to řekla. Protože je to samozřejmě to, co z toho plyne. Někteří lidé považují za inteligenci vychytralost. Neboť to je opravdu jistý druh vibrace, okleštěný právě o tyhle ty kvality. A možná, že právě proto je dobrý si to uvědomit. Že pokud to tam není, tak to není inteligence. A to je inteligentní poznámka. Mnohem inteligentnější než tam ta otázka. Přesně tak, proto se dneska rozvíjí, že jo, víte, že první s čím přišli, byly ty testy té inteligence právě. Jo. Já jsem si vždycky říkal, proč bych tady měl nějaký čtverečky, trojuhelníčky, co s tím, jako k čemu je to dobrý. Jo. Pak přišli naštěstí na to, že takzvaná EQ, to znamená ta emoční, jo, emoční inteligence, jako, že tahle ta inteligence bez tamtý, jako není inteligence samozřejmě. Jo, jako, to je jenom jako chytrost, anebo určitý druh jako záludnosti. Jo, jako, to umí asi každý. Jo. Proto já si osobně myslím, že kdo je opravdu inteligentní, tak takovýhle věci vůbec nedělá. Ani ho jako nezajímají. Jako, proč by měl se chovat tak, aby z toho měl prospěch on a ti ostatní by z toho neměli prospěch? To není inteligentní chování. Naopak, to je velmi neinteligentní. Neboť, jak říkáte, tam došlo k tomu vzdálení. Jo, jo. Tak děkuju. To si budu pamatovat. Hned příště to použiju. Ještě k tomu? Teď se budou všichni bát. Vy jste říkal ten Seneca, že jako ten současný ale mě děsí jedna věc, že za těch pár tisíc let jsme nikam nepokročili. Tohle bych řekl, že je taková otázka, která je i není na místě. Protože já jsem si to říkal už v tu dobu, kdy jsme se o tom bavili s Jardou. Proto jsem se to snažil říct, jako ve chvíli, kdy se ponoříte k podstatě existence, kde Seneca určitě byl, tak zjišťujete analogie mezi výpověďmi těch lidí. Mně se docela líbí to, co na tohle konto říká Jung. On říká, všichni mudrci všech dob hovoří o tom též. Proto by se zdálo, že stačí jeden takový mudrc. Ale ono to tak úplně není, protože právě vzhledem k tomu, že přece jen určitý druh vývoje probíhá, i když neprobíhá tak rychle, jak bychom si třeba přáli. Tohle bych neoznačil jako vývoj. Jo. Já si myslím, že jediný vývoj, o kterém by se dalo mluvit jako o progresu, to znamená skutečným nějakým pokroku, je opravdu vibrační, jako to stoupání té vibrace toho vědomí. A v tomhle ohledu jsou naprosto evidentní změny v lidském jednání a v lidském vědomí. Například právě zrovna v době, jo, ještě to chci jenom doříct,
ten Jung říká, že vlastně ti mudrcové mluví, jako by berou ze stejného pramene, proto přinášejí prakticky stejný obsah, ale oni ho převádějí do toho moderního jazyka. V tom to má význam. Jo, proto vlastně, jako řekněme, současný mudrc bude pravděpodobně hovořit o úplně stejných věcech, jako mluvil Buddha, ale bude to převádět do jazyka, který je současníkovi daleko srozumitelnější. Proto to je důležitý. Jo? Jako jinak z určitého pohledu jiného by to bylo skoro zbytečný. Jo? Ale mám dojem, že když si vezmete jenom ten příklad toho, kde bylo vědomí člověka antického, já miluju vždycky historické filmy, jo? Myslím, že jsem se tady o tom někdy už zmiňoval. Neexistuje jediný historický film, ve kterém by nebyli antičtí lidé modernizováni. Jsou jim přisuzovány současné motivy, současný způsob uvažování, úplně podobný druh jako práce s vůlí a intrikami a všemi těmito věcmi. To je velmi naivní. Jo. To je velmi naivní. Takhle to prostě není. Jo. Antický člověk byl ještě mnohem víc v kmenovém vědomí a tehle těch výkonů, kterých byl třeba schopný Seneca, bylo v té době absolutní minimum. To bylo naprosto výlučný, aby někdo byl tímhle způsobem vědomý. Většina ostatních lidí žila jako kmenoví příslušníci města nebo říše a jejich existence se vůbec nelišila od existence toho města. Jo, to znamená nějaký uvažování o tom, kdo jsem já, prakticky jako neříkám, že nebylo možný, ale probíhalo daleko víc v takovém jakoby alfa, v takový alfa rovině. Jo? My právě dneska, vemte si, že poslední 2000 let byly zasvěcený skutečně rozvoji koncentrovaného vědomí, o kterém antický člověk neměl ani tušení, že by mohlo existovat. Jung, když přijel za Afričanama, to šel ještě dál, že jo, v té vývoji, proti směru času toho vývoje. Tak když se bavil s Afričanama o nějakých věcech, tak po 10 minutách začali volat ne. Je to moc těžké. Jo, přitom mu řekli, a tím to vysvětlí, že jo. On jim to začal vysvětlovat. Ne, to už je moc, to už je moc. Jo? Protože jejich vědomí absolutně nemohlo jít na tuhletu úroveň. My jsme opravdu po poslední 2000 let se učíme vlastně používat já a koncentrovaný vědomí, jo? Jako pracovat s tím. To je dneska vlastně samozřejmost. Před 2000 lety to byla naprostá nesamozřejmost. Takže po téhle stránce jako psychologicky rozhodně lidstvo postupuje. V každém případě. Dokonce ten dneska zmiňovaný Hawkins říká, že někdy v roce 95 nebo 96 lidi poprvé překonali hranici jako společně. Jo? Myslí se tím, jako společná vibrace toho lidstva překonala hranici těch 200, která pro něj je klíčová. Je to otázka. Jo? On je šťastnější, že tomu věří. Protože evidentně jako o tom píše velmi přesvědčeně. Ale zároveň je mnoho věcí, které na to napovídají, že to tak skutečně je. Jo? Že jako díky tomu, jak tady postupujeme, tak opravdu ta vibrace stoupá. Jak to říkala moc krásně ta paní přece, která mluvila o tom školství, ta říkala, zkuste si představit, že za 50 let se lidi budou koukat na současný model školství stejně, jako my se díváme na inkvizici. A já, když jsem se svým synem jsme něco řešili, v televizi byl někdo, že má klečet na hrachu. On říkal, co to je klečet na hrachu? Jako... Já jsem říkal, no, jsem mu to vysvětlil, co to jako je. Docela jako byl překvapený a zaujatý. Pak něco jako řekl špatně a jsem mu říkal, půjdeš si kleknout na hrách. Jako... A teď on opravdu musím říct, že dostal srdeční záchvat smíchu. Jo? Opravdu ho to ze srdce pobavilo. Tak jsem si říkal, to je velký rozdíl. Každá ta generace vstupuje do jiného pole a každý ten posun, byť by nebyl veliký, jako z určitýho pohledu, je vlastně ale klíčový a zásadní. Jo? Proto to skutečně pořád posouvá se. V tomhletom jsem jako rozhodně přesvědčený o tom, že takhle to je. Akorát, že jak říkám, jo? My spontánně a naprosto automaticky přisuzujeme svoji psychologii historickým lidem. Takhle určitě oni nemysleli. A mám dojem, že kdyby se někdo z antiky ocitnul chvíli tady, takže by jako
dostal kopřivku. Vykřikl by zděšením a utíkal by, ale neměl by kam, protože by to bylo všude. Já ti to přihřeju. Děkuju. A tak mi klidně ještě přilej trochu. Tu Plzeň do toho. Plzeň, ne, ne. Plzeň. Ještě je k tomu nějaký. Já jsem v podstatě měl něco takového podobného, takovýhle dotaz, ale de facto si teďka jakoby odpověděl, že já jsem, já nevím, po 50 se rozhodl, že si koupím Labirint světa a Raj srdce od Komenského, že jsme se o tom učili, že jo, na základce, že jo, ale člověk vlastně o tom nevěděl nic, tak jsem si to přečet a vlastně jsem dospěl tady k tomu názoru, jak tady kolega taky, jo, že vlastně jsme se nikam jako nehli, jo, ale teďka jsem dostal odpověď, jo, takže. Jak říkám, tohle je potřeba zkoumat, jo. A zase já třeba, když jsem něco studoval o Sokratovi nebo o Platónovi, tak jsem byl velmi zaujat jejich osobnostma, ale když jsem potom začal tu věc jako třeba číst, a bohužel, kdo to dneska může číst v originále, jo. Já jsem odkázaný taky na překlady, jo. Ale to znamená, že člověk se k tomu nemůže úplně vyjádřit kompetentně, jo. Ale přesto jsem měl občas dojem, trošku jako dětských, jako dětskýho způsobu myšlení. Neříkám, že to je jako, že to není jako moudrý, jo, ale ta forma je opravdu jiná. Jo, kdo by dneska se bavil o tom, jestli jako pro dobro máme zkoumat koňovitost. Koňovitost prostě, jo. Vysvětlete někomu, jako, že přichází znalec koní, koho by si vzal, znalce koní, anebo znalce kamene? Čím se má vyznačovat znalec koní? No, měl by vědět, co je koňovitost. Rozumíte? Přečtěte si to pořádně. A jako budete i trochu rozpačitý. Neříkám, že to je hloupý, jo? Ale ta forma je jiná. A proto potřebujete tlumočníka, který řekne, no počkejte, jo? Tehdy se takhle uvažovalo. Například mě fascinuje, to je třeba klasický rozdíl. Jo? Když dneska někomu vyvrátíte to, co řekl, tak řekne, no a co? Můžu říct klidně něco jiného, jako. Můžu říct vlastně úplně, co chci, jako. Já mám hubu a to pouštím, co se mi chce, jako. Jo. Poněvadž v tom žijeme my. To je bordel, ve kterým žijeme my, jo. To by nějakého antického člověka vůbec nenapadlo. On by nemohl vůbec říct něco, co v něm není. Absolutně by to nebylo možné, prostě. Jo, proto vlastně, když se u Patočky dočtete, když jako Sokrates někoho vyvrátil, tak ho vyvrátil kompletně, prostě, jo. Protože ten člověk byl jednotný a to, co jako projevoval, to bylo přesně to, co byl. V tom je ohromný rozdíl, co se týče dnešní doby. Jo. Dneska člověk, jako říkala ta paní, že na té jedné besedě, říkala, no ale jako když budu říkat to, co si myslím, tak zůstanu na světě úplně sama. To bych řekl, že s tím se Sokrates nemohl setkat vůbec. Jo, s takovýmhle mentálním stavem. Nemohl ho vůbec znát. Možná si ho nemohl ani představit. Jako takovouhle jako nejednotnost se sebou samým. Dneska vlastně hledáme tu jednotnost. Jo? Jo, protože v tomhle jsme jakoby zase naopak my neurotický oproti ním. Taky neuróza jako není, s tou se jako v antice moc nesetkáváte. To akorát my, když si o tom čteme, tak nám to připadá šílený. Ale oni neurotický nebyli. Jak vlastně nebylo tolik věmu třeba, tak byli konzistentnější. Naprosto. A že vlastně teď, jak se hodně mluví o tom žít vědomně, tak já si kolikrát říkám, co to vlastně jako přesně je. Jo, že je to vlastně nějaká, žít v nějakém jako kontextu a nějaké jako zodpovědnosti. Že jo, a uvědomovat si, že si, do jaký míry si ty věci jako můžeš řídit a tak. Ale na druhou stranu si říkám, a asi je tam použitá i nějaká část inteligence, protože musí, že jo, nemůže to být dělat nějaká jako vlastně srdcovka. A na druhou stranu si říkám, že je spousta lidí, že každý to má rozdaný úplně jako jinak. A že je spousta lidí, kteří za ten život vůbec se k tomu jako nedostanou, že jo. A já trošku teďka to říkám chaoticky, ale že říkám si, že žít vědomě je vlastně, když opravdu jsi konzistentní a žiješ tak, že ten záměr musí být vždycky vlastně jakoby dobrý.
Jo, a ty lidi, co jako vlastně k tomu nedošli a nemají to vůbec jako probuzený a jsou to jako vlastně nevědomí jako lidi, jo, tak ty to tady mnohem víc jako válcujou. Jo, protože tam není ani ta pochybnost a tak. Nespíš jako přemýšlím o tom, co to jako vlastně jako znamená, že se to hodně rozumím, používá. Co člověk vlastně, co to vlastně co to znamená, že když je člověk vědomý? Co se jako zapojí vlastně, že? Protože chodit vědomě, tam musí zapojit spoustu jako věcí. A jaký jsou ty levely toho, že? Ono možný... a jak komunikovat, jak vědomý člověk může vlastně komunikovat s někým, kdo je úplně jako nevědomý, to je strašně jako obtížné. Ono totiž možná, že tady vznikla ta otázka nejzajímavější, jo, v tomhletom smyslu, protože ten antický člověk mohl být jednotný sám se sebou právě proto, že v určitém ohledu byl ještě velmi nevědomý. Jo, v tom momentě, kdy vstupuje vědomí, tak vstupuje reflexe. A reflexe věci zpochybňuje a činí je nesamozřejmými. Jo, náměsíčný člověk jde po okraji střechy s naprostou jistotou. Probuďte ho a spadne. Jo, to je ten problém. Jo. To znamená, že to, jako já bych řekl, že vlastně do momentu, kdy se to děje nevědomě, tak se to děje vlastně instinktivně, děje se to přírodou vedeno. A tam není ani proč by ten člověk měl být nejednotný. Takže nevědomě vlastně nemusí se rovnat jako zatemněnej. Možná právě naopak, že jo. Já bych řekl, že tady je jako i zmatek v tom, že jako když se něco děje nevědomně, tak se to vlastně děje přirozeně. To neznamená, že je v tom nevědomost. Já si myslím, že tam, jo, to je totiž nešťastný, on se o tom zmiňoval i Jung, že ten termín nevědomí je nešťastný. Kdyby jako lidi, kdyby to lidem nevadilo, klidně by se mohlo používat termín božství. A kdybychom řekli, že ten člověk byl vedený božstvím, tak by to bylo daleko srozumitelnější vlastně v současné době. Jo? 19. století nemohlo používat termín člověk je ve stavu božství. Začalo se používat je ve stavu nevědomí. A pak se to navíc ještě spletlo s termínem nevědomost. A proč tak strašně toužíme potom teda žít vědomě? Nebo proč je to úplně taková mantra, že jo? Protože dokud se, to je totiž, s tím přišli už alchymisti a tohle je myšlenka tradiční a prastará. To, že se něco děje nevědomně, tedy je to v plným, řekněme, v plným ponoru do božství, neznamená, ono by to, že jo, ta otázka by implikovala, proč je tady člověk. Člověk jako obraz toho světa. Člověk jako ten, kdo zrcadlí ten sen. Nemusel by tady přece být. Ale už alchymisti říkají, tím, že duch vstupuje do hmoty, tak v té hmotě vlastně usíná. Ta hmota toho ducha zatemňuje, a bere mu jeho jiskřivost, jo? Bere mu jeho základní vlastnosti. A proto je nutný vlastně ten alchymistický proces, který zase znovu uvnitř té hmoty toho ducha probouzí. A to je samozřejmě jako něco nesamozřejmého. To se musí dít jako skrze práci, skrze nějaký úsilí, skrze nějaký druh jako toho opusu. Jo? To se prostě nestane samo. Co se stane samo je, že ten duch v té hmotě zase jako usne. Jo, to se děje samo, na to nepotřebujete vlastně žádnou práci. To za vás udělá entropie. Ve v pohodě. Jo? Entropie prostě stačí sedět 40 let před televizí. A jako v pohodě se vrátíte do stavu. Takže entropie je vlastně jako opak evoluce. Já bych řekl, že no svým způsobem, že jo, protože jestliže je svět stvořený, stvoření znamená uspořádávání, tak vůči němu okamžitě stojí tendence k neuspořádanosti, to znamená entropie. Jo? Je to stejný jako temnota a světelnost, to znamená vlastně, jakmile svět se tvoří, tedy nějakým způsobem se jako strukturuje, tak okamžitě vystupuje tendence k tomu chaosu, vlastně, jo? K tomu, aby se to znovu ponořilo právě do toho stavu nevědomí. Protože stav nevědomí je sice naprosto v pohodě, ale pokud není to tu někdo nebo něco, co to ví, vidí a uvědomuje si, tak to v podstatě neexistuje. A to, co to ví a vidí a uvědomuje si, je vždy ohrožováno tou nesamozřejmostí toho procesu. Jo? Jako Eliade někde říká, to je jako závrať, to je v podstatě stav, který
je velmi obtížný udržovat. A proto si myslím, proto jsem mluvil o té mystice, jakože v určitý fázi toho procesu je nutný se znovu obrátit, pokud možno vědomě, k tomu stvořitelskému aspektu. A teprve z toho dialogu těchto dvou vzniká přirozenější a samozřejmější jistota. Jo, protože ona tvoří vlastně spontánní pole. A v něm se člověk může pohybovat vlastně znovu tak šťastně, jako když byl to malý psychopatický dítě. A bude znovu tím psychopatem. Akorát, že si to bude mnohem líp užívat. Teď já jsem jel přes Radotín a tam, jak je ta obíška, tak oni tam ještě něco vykopali. Bylo to výborný, stále tam fronta těch nasraných lidí, že jo, jedno auto vedle druhého. A já jsem měl otevřený okýnko a tam byl nějaký pán a říká, to je strašný, co? Já říkám, já myslím, že život je skvělý. A on říkal, život je skvělý, ale tohle je strašný. To byl přesně ten moment, jako. Tak možná jsme nakonec... Pardon? To nevědomí je vlastně takový nereflektování. Přesně tak. Ono to vlastně je nejlíp vidět u hlubších úrovní zvířat. Jo? Čím to zvíře je vlastně bližší lidskému světu, tak tím víc tam cítí člověk tu jiskru, jo? Takovýho toho jakoby zážehu určitýho. Ale samozřejmě jako... Jak říkám, alchymisti hovoří o tom, že duch uvnitř hmoty prostě je zakletý jakoby do spánku. A proto ten alchymista vlastně pracuje na tom, aby ho probudil, aby ten duch znovu mohl být vlastně jako vědomý. A je fakt, že proto oni mají to nádherný, že jo, s přírodou, s pomocí přírody, ale proti přírodě, jako nepodlehnout té přírodě vlastně. Akorát, že jako, když pak člověk studuje lidský dějiny, tak vidí jako jeden extrém vedle druhého. Vždycky se zkouší nějaká cesta tak dlouho, až to jako praskne, že jo. Pak se zkouší úplně jiná, taky tak dlouho. Nevím, co budeme zkoušet jako teďka, no, co nás čeká. Možná tu atomovku. Konečně použít. Bůh ví, jo. Jako, ale já jsem vždycky si totiž kladl otázku, proč se křesťané tak strašně bojí přírody. Jo, proč mají takovou fobii a furt říkají, že příroda je plná démonů. A pak mi došlo, že vlastně právě antický člověk v podstatě té přírodě podlehl. V určitém smyslu on se opravdu choval jako zvíře. Jo? V určitém smyslu prostě tady žijou otroci a ty jsou označovaný jako mluvící nástroje. Nikoho nenapadne dívat se na ně jako na lidi. To přece musí vyvolat reakci v tom nevědomí. A proto se mi zdá, že reakcí bylo, tu projevuje to křesťanství, že jo, tou hrůzou ze všeho, co je jenom trochu přirozený. Jo, je to jakoby akce a reakce. V tom nevědomí to může člověk vidět a pozorovat. Jo. Proto... Ale jsme tomu zase nadřazení, nebo se tak chováme, že jo, což je vlastně zase jako ten... Přesně tak. A já bych řekl, že to, co momentálně může vyvolávat reakci v nevědomí, je třeba i ten ohromný počet lidí na planetě a asi i to, ten vliv, který... že podobně jako antika vlastně jako zašlapala lidství, by se dalo říct, tak my jako kdyby zašlapáváme partnerství vůči té přírodě. Jo? Jako my jsme si tu přírodu tak demonizovali, že si můžeme říct, jako zlikvidovat jí bude nejlepší. Jako zavřít jí někam jako a jenom by se zmačnul červený a zelený puntík. Že jo? Kdyby se nám stejskalo po přírodě, tak se zmačneme zelený a když by nás trochu moc jako iritovala, tak se zmačneme ten červený a bude to. Takže možná, že toto všechno na nevědomí má vliv a je dost možný, že další generace prostě budou tím. Jo, přijdou s tímhletím. S touhletou, nevím, jak to bude vypadat. Jo. Ale já bych osobně jako viděl tu cestu, kterou to nevědomí bude nabízet jako v tom partnerství. Konec konců s tím ty lidi teďka už přicházejí delší dobu. Že jo. A není teda určitým vyřešením pro ten praktický život takový to smíření s tím, co opravdu je?
tom životě, to znamená, ne jak nějaká naše představa o tom, nebo ne to, co jsme o tom slyšeli, ale to, co opravdu jakoby je ten vztah s tím, co tam je. S tím subjektem. Určitě. On vlastně, že jo, když se na to člověk podívá velmi prakticky, tak můžete pozorovat, že to, co nám v životě přináší největší potíže, je právě odpor, který jsme se buď naučili, anebo jsme se s ním už narodili. Jakoby je to to, co vytváří potíže v životě. Proto jsem uváděl ten příklad. Jo. Pán říká, to je strašný, co? Já mu řeknu, život je skvělý. Čímž mu říkám, nechci vůbec jako se bavit s váma na téhle rovině. Jo. Nechci jako vstoupit do této vibrace, protože mě nezajímá. Jo. A on říká, no život je skvělý, ale tohle je strašný. Že jo. Jako kdyby vyloženě projevuje ten odpor. Že jo. Ten odpor v podstatě pak způsobuje to, že se mu to zrcadlí. Že jo. Já když jsem si tohle uvědomil, když tohle budete někdy pozorovat a budete trochu bdělejší, tak zjistíte, že opravdu jako i ten hmyz si přivoláte, je to klíště blbý prostě, jo, jako to všechno je odpověď toho prostoru na tu vibraci. Jo. A samozřejmě, že když se té vibrace budete vzdávat, myslím té, která tvoří ten odpor, to znamená, že tahne tu vibraci dolů, tak nemůže jít ta vibrace nikam jinam než nahoru. Že jo. A jestliže to mi říkal kamarád takový, a on je katolík, je to osvícený katolík, já mu říkám, co si myslíš o tom, že u toho Hawkinse v těch nejvyšších vibracích, to znamená, když jste třeba 400, 500, že jo, 600 až do toho 1000, už Bůh předtím tam je pomstychtivý, jo, je zlej, potom je přísnej, je to ten soudce, potom jako už je teda milosrdnej a tak dále. Pak už je jako láska, že jo, a pak je to já. Zajímalo by mě, co by řekl ten pán jako na tohle, že bych, no, to je pěkný egoismus, že jo. Taky si myslí, že on je Bůh, jako jo. A ten můj kamarád říká, no to je přece úžasná, jakoby ten, jak bych to řekl, ten fakt vypovídá o tom, že jsme vzešli z té jednoty, pak jsme se teda rozdělovali, že jo, duálně, a když se vzdáváme těch odporů, tak samozřejmě znovu dojdete k tomu, že to je já. Ne ve smyslu jako ego. Žádný ego nemůže, to může stát jenom proti stvoření, že jo. To je to součástí entropie. Ale to já v tom smyslu toho vědomí, toho zdroje vědomí. Jo. A jestliže se na něj člověk tímhletím způsobem naladí, no tak co bude ještě? Jako? On někde říká, Jung, tím mě velmi natchnul, popisuje cestu individuace, to znamená cestu tady k tomuhle tomu, a pak říká, ve chvíli, kdy člověk začíná integrovat bytostné já, tedy tenhle ten druh toho subjektu, už se o tom objektivně nedá říct vůbec nic. Nebo obecně. Jo? Obecně můžeme mluvit ještě o těch krocích, které k tomu vedou. Ale jakmile to člověk začne žít, tak je to naprosto jedinečný. Včera říkala jedna paní po přednášce, říkala, víte, ono se to fakt nedá ani jako sdělit. Ale já jsem jí říkala, nebojte se, do prostoru to posíláte. Samozřejmě, že jo. Ale jako někomu to stačí, někomu ne, no. Takže já myslím, že to takhle je. Ty odpory postupně se prostě rozpouštějí a pak může hovořit vesmír. A třeba pak člověku nepřipadá jako úplně nesmyslná představa, že tahle planeta je opravdu jediná osídlená. Ne v tom smyslu, jak to myslí ty materialisti. Jsme tady sami stroskotanci, vzniknuvší náhodou a vesmírným nedopatřením. Jo? Ale je to ta zahrada, kde si to pěstujeme, abychom si to mohli vyzkoušet. Abychom mohli se posunout někam dál. Jo. Tak asi se uzavíráme. Ani nemusí jako nás rozpouštět déšť. Má ještě někdo něco, co by mělo být? Já bych se možná zeptal, jak už jste citoval knížku Hawkinse. Ano. Jestli máte zkušenosti s tou metodou, jakou on na to přišel, s tím upažováním a tou behaviorální psychologií, kinestizi? Ano, on tomu říká, dneska tomu říká, jako mělo to takový boom v Čechách od roku 95 do roku 2005. Ne, to si dělám legraci. Ale zhruba v tom 95. se to hodně začalo objevovat. Říká se tomu kineska, jako jo, když mi o tom vyprávějí klienti, dělají kinesku nebo chodí na kinesku.
Já vlastně vám musím říct, že pokud jsem studoval, nebo studoval, přečet jsem si od Hawkinse jednu a knihu a ještě dvě tam čekají, on je přesvědčen o tom, že to je objektivní kritérium. Každý, kdo dělá kinesku, je o tom taky přesvědčený. To znamená, že byste se měl ptát jich. Já se přiznám, že mě objektivní kritérium vlastně vůbec jako nikdy nezajímalo. Já už, když jsme studovali psychologii a přišli tam s těma testama, tak jsem fakt jako z toho byl vždycky velmi rozpačitý. Říkal jsem si, proč děláte test člověku, s kterým si můžete povídat? Můžete sedět s chlapem nebo se ženskou, můžete se jich na všechno zeptat. Oni vám to řeknou, vy z toho máte nějaký dojem. A vy budete dělat test? Jako, jak se ten člověk bude připadat, jo? Víte, jako rozhovor s váma sice byl docela jako dobrý, ale v testech to vypadá zle. Testy naznačují fakt velký problém. To, mě zajímá třeba sen, jo? Když mi ten člověk vypráví o svém snu, tak myslím, že se jako dozvíme o tom jeho, řekněme, zázemí mnohem víc, jako než může říct nějaký test. Jo? Ale někomu jinému zase naopak víc řekne ten test. Jo? Já to neschazuju, jenom mě to není blízký. Takže i u té kineziologie mám samozřejmě jako základní otázku, ne v tom, že by to bylo špatně, že by to jako nefungovalo, ale k čemu to potřebuju? To je ta moje otázka. Jo? Samozřejmě, že kdybych hodně jako potřeboval nějaký důkaz a nějaké jistoty, tak určitě sahnu k nějaký takovýhle metodě. Mně je fakt daleko bližší Jung, který říká, mojí jedinou metodou je ta, že žádnou metodu nemám. Pokud bych mohl hovořit o svý metodě, nemám žádnou metodu. A říká, pak zjistíte, že v tom je jako velký vlastně kumšt. On říká, mně tu metodu přináší ten člověk, který přichází. On je tou metodou. Akorát, že to potom znamená, že musíte každého toho člověka brát úplně zvlášť. Jo? Když samozřejmě, když máte kinesku, tak si to vykejvete. Jako, jo? No je to. Hodně se mi to líbilo. Přišel za mnou nějaký pán a říkal, jo, měřili jsme si vás. Máte to hezký. Těch 226, no, máte to dobrý. Jako. Říkám, no 226, to je skvělý. Jako, jo. Nemám třeba 224. Jako. Ne. Jako. Máte to, jo, je to tam, jsou to hezký vibrace. Hezký vibrace. Říkám, no, rozumíte, jo. Pak tak člověk doma sedí a bude si měřit Husáka. Husajna. Jo. Mně se na tom líbí snad jediná věc, že nemůžete měřit sám sebe. Jako jo. To bych viděl, v tom bych viděl určitý druh, aspoň teda jako něčeho poctivýho. No. Ale ještě řeknu k tomu jedinou věc, která se mi líbila u Junga. Jung někde říká, k čemu si myslíte, že jsou zázraky? K čemu to je? Už jsem potkal tolik lidí, kteří mi řekli, stejně jako tady ten, už vím, jak to vzniká. Vím, že si to tvoříme sami, jo. Ale potkáte ho za 2 roky a je úplně ve stejné fázi, ve které byl předtím. Protože potřeboval co? Důkaz? Zázrak? Někde Jung říká, pokud člověk vnímá podstatu existence, tak zázrak je 24 hodin. Na co potřebujete zázraky? On dokonce si dovolí tu invektivu, že řekne, zázraky jsou pro ignoranty. Ignoranti potřebují zázraky. Běžný normální člověk se spokojí s realitou. Je dostatečně zázračná. Jo, takže takhle to vnímám já. No. Ale jako, rozhodně jako nechci, jakoby, aby to vypadalo, že bych jako spochybňoval tu kineziologii. Mě spíš jako vrtá hlavou, protože víte, ono někde existuje, když se na to podíváte tímhle úhlem pohledu, něco jako náhradní výtvor. Mám dojem, že se toho dopouštíme nějak všichni, protože ten subjekt nám každému nějak trochu uniká. Ale nejhůř jsou na tom lidi, kteří ten subjekt, řekněme toho boha nebo to božství, prostě vygumujou. Řeknou, že to neexistuje. A u všech takových lidí budete potom pozorovat jistý druh posedlosti něčím. Jung tomu říká náhradní výtvor. Jo, to znamená, že to, co vytěsnili, to božství, se objeví v podobě posedlosti něčím jiným. Jo? U Freuda je to sexuální put. Cože? Super název pro kapelu. Náhradní výtvor. To není špatný. Náhradní výtvor.
Jo, jo. Jo, Hegel to má jako ideu ideálního státu. Hitler to měl, že jo, to víme kde. A každý to má někde. Jo, pokud vytěsní ten zdroj té reality. Protože to není jednoduchý vlastně být na něj vědomě pořád naladěný. A moje podezření je, úplně se za to omlouvám panu Hawkinsovi, že to má trochu v té kinesce. Jo, že trochu je to hodně v tom jako hozený. Říká, každý odstavec byl měřen, každá věta byla měřená, jo, jako každá kapitola. Tak, a já se ptám, proč nechceš to nechat na tom čtenáři? Třeba sám dojde k nějakému názoru. Přitom mám dojem, že to je opravdu velmi ryzí, nádherný sdělení. Jo. A pro mě to tam tohle je trochu zbytečný. No. Já to pro sebe nepotřebuju. Připomíná mi to jeden koan, když přijde žák za mistrem a žák říká mistrovi, mistře, už jsem odložil lpění. A mistr se usmívá a říká, tohle taky odlož. Tak jo. Tak přátelé, já nevím, do jaký míry se podařilo zhostit se tématu, že život, existence je sen. Doufám, že se podařilo ho alespoň umožnit odložit a prostě se do toho snu nějak ponořit. No. Tak jo, mějte se krásně, ať se vám všem daří. A děkuju.